Zdravím vás z ulice. Tady jsme na takovým každodenním tradičním večerním trhu. Tohle je prostě úplně normální ulice, která se vždycky tak v 5, 6, 7 hodin postupně zaplní lidma, kteří sem přijedou ve svých autech nebo na takovýchhle koloběžkách nebo trojkoloběžkách a vaří tady různý jídlo, smaží párečky, masíčko. Můžete si dokonce tady udělat i vlastní jídlo podobného typu, jako bylo v tom předchozím videu. A prodávají se tady různé věci. Můžete tady koupit tak za prvý jídlo, různé varianty, pochopitelně nudlí, rejže, smaženého masa. Pak tady můžete taky koupit ovoce. Toho je tady velký množství, čili třeba tady máte pomeranče, ananásky. Jsme tu na jihu, takže ovoci se tady hodí hodně. Tohle je cukrová třtina, se dá žvejkat. Tady klasicky banány. I telefon tu můžete koupit. Základem je, že tu všichni vyřvávají ze svých různých elektronických přístrojů, co všechno nabízejí. A dokonce i oblečení si tady můžete koupit. Klasicky, jako byste viděli u nás na tržnici, tepláčky, tady hrají nějakou hru nebo něco sázejí. What are you doing? Some little bird or something. Takže tady nějaká prapodivná hra s nějakýma ptákama. What is it? Oh, the birds could, I don't know, like it's kind of mysterious, like a trick that the birds could tell your name without you telling them. Okay. The birds, you know, there are so many words on there, on that something. Yeah. And then the birds could just tell the name. Oh. Takže to je nějaký magický trik, že ty ptáci umí říct nějak vaše jméno, budou tam asi nějak pobíhat po nějakých čínských znacích, těžko říct. No, takže jsem k tomu chtěl říct. Já jsem se ptal tady lidí, odkud jako tyhle ty trhovci přijedou každý večer, nikdo mi to nebyl schopen říct, ale pravděpodobně přijíždí vždycky z města, z nějakého jiného místa, kde vydělávají dopoledne a odpoledne a pak přijedou sem na večer. Pochopitelně nikdo z nich není registrovaný, nejsou to žádní oficiální podnikatelé, dost pravděpodobně jenom prostě občas hodí nějaký úplatek policajtovi, aby nechal bejt. Já jsem to sám i viděl, tady je jedna trhovkyně před pár dnama, k ní přijde policajt a ono mu vsunula nějakou bankovku, nevím kolik, a vsunula mu lidi nějakou bankovku. A on zase odešel, takže korupce žije. Koupíte všechno, ponožky a oblečení, a to je asi všechno zhruba. Tak se mějte, čau.